Sponzory pořadu Touchdown jsou Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, hlavní partner. Bitters, síla vítězství. Under Armour, partner vašeho tréninku. Dobrý den, už nám to zase začíná. Nová sezona České ligy amerického fotbalu a s ní už celkově sedmá řada magazínu Touchdown. Do letošního ročníku vstupujeme s několika novinkami. Předně s kratší stopáží 10 minut, ale na druhou stranu se uvidíme mnohem častěji. Samozřejmě se budeme věnovat dění na domácí scéně. V prvním díle se podíváme například na to, jak dopadla a jak vypadala repríza posledního Czech Bowlu mezi pražskými rivaly Black Panthers Alliance. Je tu magazín Touchdown, hezky se bavte. V průvodci pravidly vám nejprve představíme hrací plochu. Nabídneme vám reportáž ze druhého gala večera amerického fotbalu. A rychle zmapujeme situaci v táborech obou loňských finalistů. Americký fotbal se hraje na obdélníkovém hřišti o délce 120 jardů. Jazykem Evropana tedy bezmála 110 metrů, 1 jard je totiž 90 cm. Na šířku pak měří 53,3 jardu. Každý tým zápas sleduje u své postranní čáry, které se říká sideline. Hrací plocha je rozdělená na 12 pruhů po 10 jardech, přičemž oba krajní pruhy představují takzvané end zóny. Koncovou zónu pak ohraničuje goal line, čára, za kterou musí týmy dopravit míč, aby zaznamenali touchdown, a end line, která ukončuje celé hřiště. U ní se na každé straně nachází také branka, složená z podstavce, břevna a dvou tyčí, mezi které se provádí kopy z pole. Z vrchního pohledu připomíná soustava čár spíš mříž, i proto se americký fotbal občas označuje jako gridiron, což je také výraz pro rozhodnou nebo železniční síť. Každý jard hřiště je na čtyřech místech označen takzvanou jardovkou. Tvoří se z nich jakési čtyři žebříky, které paralelně putují napříč hrací plochou od jedné endzóny k druhé. Každých 5 jardů pak hřiště protíná dlouhá plná čára, která je každých 10 jardů očíslovaná. Používá se číslování od 10 do 50. 50-jardová linie půlí plochu na obranou a útočnou polovinu, na té útočné pak číslování pokračuje, ale se stupně, tedy od 50 zpět k 10. Na ploše se nachází také hashmarky, značky kolmé na jardovky, které označují místo ve středním koridoru hřiště, odkud se může rozehrávat. To je na úvod vše, příště si povíme něco o tom, co a jak platí, když se útok snaží zaznamenat touchdown. Už druhý rok po sobě předělila starou a novou sezonu společná akce České asociace amerického fotbalu a cheerleadingu, na které se oceňovaly nejúspěšnější individuality. Druhý gala večer odhalil vítěze v 6 kategoriích a do síně slávy uvedl 2 nové členy, trenéra ostravských Steelers Jiřího Šimkoviče a prezidenta Prague Lions Jana Štajdla. Hlavní cenu pro nejlepšího hráče obhájil a celkem už po páté za 7 let získal quarterback Prague Black Panthers Jan Dundáček. Byl lídrem útoku českých mistrů i reprezentace. V Czech Bowlu se ovšem stal také ústřední postavou kontroverzního závěru. Jsem rád, že o fotbale se dozvídá pořád víc a víc lidí, protože chodím okolo lidí, kteří jsem nevěděl, že sledují americký fotbal a dělají si ze mě srandu. A kamarádi, kteří hrají kopanou na vesnici, tak tam říkají na Dundáčka, že to je prostě už klasika, když si dá někdo vlastňáka. Ale prostě je to život, já s tím nějakou těžkou hlavu nemám, byla to jako školácká chyba, stalo se to, ale jako, že bych z toho měl slzy v očích každý večer, to rozhodně ne a rozhodně to nebude brzdit v dalším hraní. Je to podpora rodiny, je to tým, prostě individuální ceny v týmových sportech jsou podle mě částečně vždycky špatně, ale snadno se mi to říká, když je vyhrávám. Další domácí sezona a další změny na mapě amerického fotbalu v Česku. Ve čtyřech soutěžích, které se poprvé kompletně odehrají v klasické jedenáctkové podobě, působí celkem 26 týmů, v
té nejvyšší je to stejných 6 jako v loni. Pražští Black Panthers a Lions, dále pak Příbram, Pardubice, Ostrava a Trnava. Hrací systém vrací na stůl variantu semifinále, takže po základní části každý s každým doma venku postoupí do play-off 4 týmy. Novinkou je pak název soutěže, ta se letos bude jmenovat Bittersliga. Nám to mnohem víc rozvázalo ruce směrem k našim projektům, můžeme si dovolit těch projektů více. Poprvé v historii bude přímý přenos ze zápasu základní části, to bude 28. května, takzvaný doubleheader, jeden den na jednom místě, dva zápasy. Novinkou určitě, ke které pomohl partner Bitters a samozřejmě i ti pro nás již tradiční partneři, je komunikační kampaň, kterou jsme s úvodem Bitters ligy spustili, kde vlastně se snažíme vyzdvihnout na příměru jiných, mnohem možná v České republice populárnějších sportů, atribut, který jsme schopni vlastně nalézt i v rámci amerického fotbalu. Po velké bitvě, po velmi nečekaném rozuzlení tohoto finálového dramatu se Black Panthers opět po roce stávají českými šampiony. Pro Lions trpký konec jinak bezchybné sezony, pro Black Panthers prodloužení nadvlády v české lize. Loňský Czech Bowl nabídl vyrovnanou bitvu vyrovnaných týmů. Pro poražené představoval těsný finálový neúspěch motivaci k další tvrdé práci a zlepšení mezi sezonami. A vítězové chtějí opět potvrdit, že nejlepší tým dají dohromady právě zase oni. Touchdown zjišťoval, co se v táborech pražských rivalů a nejlepších týmů loňské sezony změnilo a jak jsou připraveni na nový ročník. Podařilo se nám získat kluky na nový pozice nebo předělat z obrany na nový pozice, takže budeme mít v útoku docela velké změny. Budeme s Honzou Dundáčkem, což teda zůstane stejný pro českou ligu, a budeme chceme být víc flexibilní. Máme pár hráčů z jiných týmů, kteří jako viděli, co se stalo minulý rok a chtěli být jako součást našeho týmu a doufáme, a oni doufají, součást změny tady ve české lize, protože už ty jako změna je potřeba, bych řekl. My jsme trošku uspůsobili ten playbook tomu, že máme quarterbacka českýho Honzu, který je výborný atlet a budeme ho určitě trošku víc využívat. Dřív jsme hráli hodně, že jsme jako házeli, a teď myslím, že se to změní a Honza bude i trošku běhat. A hlavně on se zlepšil, strašně se zlepšil jako quarterback a myslím si, že to bude letos daleko lepší. Letos máme jenom dva importy, museli jsme s tím nějakým způsobem pracovat a myslím si, že ta práce je hodně pozitivní, protože jsme zapojili hodně nových kluků. Máme hodně mladých hráčů, který se snažíme pořád vychovávat, protože a tam leží naše budoucnost a obecně si myslím, že s celou přípravou jsem hodně spokojený, protože jsme poprvé dělali společné fyzické a atletické věci dlouho předtím, než jsme šli na hřiště, a myslím si, že z toho budeme hodně čerpat. Právě finálovou reprízou mezi Black Panthers a Lions začal nový ročník Bitters ligy. Domácí Panteři ve svém čelákovickém azylu vlétli na soupeře z Ostra. V první části zafungovala spolupráce Jana Dundáčka s Jakubem Voleským, ale úřadující šampioni vládli hlavně hrou po zemi. Rozhodující úder zaznamenali dvěma běhovými touchdowny ve druhé čtvrtině. Výstavní úprk měřící 41 jardů vyšvihl Pavel Klemš. Black Panthers vyhráli poločas 24-3 a celý zápas pak 27-9. Silnou pozemní ofenzivu demonstrovali v Příbrami také letos velmi dobře připravení ostravští Steelers. Dominik Dvorský potvrdil, že se loňským objevem roku nestal pro nic za nic a 55-jardovým ranem dal razítko na výhru Ostravy, která odzbrojila Příbram 19-0. Očekávaný střet Pardubic a pražských Lions nabídl zajímavou ofenzivní přestřelku a parádní drama se šťastným koncem pro východočeské Stallions. Domácí byli většinu zápasu napřed, a to i díky třem touchdownům americké posily quarterbacka Reginalda Langforda. Lions prohrávali až o 10 bodů, ale dva přesné pasy Curtise Vola otočili ve čtvrtém dějství skóre. Po touchdownu Martina Hamzy, jeho druhém zápase, vedli hosté 2¾ minuty před koncem 29-27. Jenže pardubičtí stihli odpovědět. Langford adresoval rozhodující přihrávku Michaelovi Lincimu, který zařídil pardubicím důležitou výhru 33-29.
Úřadující vicemistři Lions tak v úvodu sezony dvakrát zavrávorali a zatím čekají na první výhru. 100% jsou naopak Black Panthers, kteří vyplenili Trnavu nekompromisním rozdílem 65-0. Některé věci se v touchdownu změnily, ale soutěž tak ta zůstává a dnes hrajeme o tento míč značky Wilson. Tak pojďme na to. První otázka zní následovně. Kolik týmů si v letošní sezóně zahraje v playoff nejvyšší domácí soutěže? Za A2, za B4 anebo za C6? Své odpovědi posílejte na známou adresu touchdown@caaf.cz a to do příštího týdne, protože druhý touchdown pro vás připravíme už příští pátek. Sponzory pořadu Touchdown jsou Bitters, síla vítězství, hlavní partner, Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, Under Armour, partner vašeho tréninku.